Právě se nacházíme v hotelu Jezerka na Seči a začíná tu výroční kongres společnosti Next Reality. Program je opravdu nabitý, pojďte se podívat. Já si myslím, že dnešní večer se fakt povedl, bylo to skvělý. Tady s parťákem jsme si to hrozně užili a jsem rád, že to máme za sebou. Děkujeme všem, že tady dneska byli. Je s tím spojeno spousta práce, spousta lidí to nevidí, ale byl tady tým lidí, který skvěle pracoval. Přes malý mužky si myslím, že to dopadlo skvěle a všem za to děkujeme. Třináctého pátek, šťastný datum pro nás. Máme alibi na to, že pár věcí nevyšlo, ale jak říkali teď lidi v zákulisí, tak to byla asi zase jedna z nejlepších akcí vůbec v historii Next Reality. Takže 11. rok máme za sebou. Super, skvělý. Je krásný, že firma oceňuje své zaměstnance a ti si toho opravdu váží. Pojďme se podívat na jejich emoce. Tak znamená to pro mě samozřejmě strašně moc, protože to je ocenění za celoroční práci. Poprvé v historii firmy byl potlesk ve stoje pro Blanku. Už po pátý nebo po čtvrtý nebo po šestý, nevím, pak to musíme střihnout. Kdo si to má pamatovat? Já vedu tým úspěšných makléřů 7 let. Díky tomu, že jsme trpěliví, tak si počkáme na to první místo. Dneska jsem byl uveden do síně slávy, tady s tímhletím krásným číslem a s tímhletím jménem, tak jak to říkal Robert ve svých prezentacích. Já to mám tam v tom srdíčku. Next Reality v tuhle chvíli je pro mě taková druhá rodina. Zelenomodrá rodina. Next Reality hodně štěstí, ale já budu ten nejlepší. Next Reality, tam je to vlastně taková rodina. Robert Roman srdce. Nic víc, nic míň. Naši kolegové jsou naši nejlepší přátelé, naši kamarádi. Na Robertový svatbě byla půlka firmy, tak co víc k tomu je to dodat. Že?